Den s integrovaným záchranným systémem. Pod tímto názvem se konala akce pro veřejnost v areálu Holešovického výstaviště. Největším lákadlem programu byla vystavená technika a ukázky práce záchranářů. A máme tady i lektory našeho vzdělávacího a výcvikového střediska. Pod jejich taktovkou si mohou návštěvníci vyzkoušet resuscitaci, to znamená, jak zachránit život. Necháme je nahlédnout i do srdce záchranné služby, což je zdravotnické operační středisko, a představíme vlastně jeho práci, náplň, co všechno ty operátorky dělají. A pro naše nejmenší návštěvníky je zde připravený takový dětský koutek s omalovánkami ze zdravotnickou tématikou a ze základy první pomoci, které si také mohou vyzkoušet. Máme tady i samozřejmě ale současnou techniku a nesmíme opomenout i naše speciální vozidla, modul pro hromadné neštěstí Golem a speciální vůz Atego. Mezi ukázkami moderní techniky na návštěvníky čekal i historický exponát v podobě ruční čtyřkolkové stříkačky s rokem výroby 1883. Vedle policie, hasičů a zdravotní záchranné služby představila své technické vybavení také armáda. Mohou si prohlídnout například Iveco, Kaimana, máme tady chemická vozidla, anebo také tady je vojenská policie, která prezentuje zase svá vozidla, výzbroj, výstroj. Na své si přišli i příznivci dob minulých. Areálem projížděly kolony historických vozidel, které využívali nejvyšší představitelé naší země. Tak přišli jsme se podívat s dětma, děti mají rádi hasiče hlavně, takže si kvůli tomu. Tak je to určitě zajímavý vidět jako záchranné složky tak na jednom místě, podívat se. Já měla na řek armádě, takže nevím, jestli se přidat nebo ne. Své umění předvedli i policisté se služebními psy, kteří jsou zvyklí zasahovat proti ozbrojeným agresorům. Jakmile se jednou ten pejsek zakousne, tak už ten pachatel většinou moc šancí nemá. Dne integrovaného záchranného systému se zúčastnila i primátorka Adriana Krnáčová, která neskrývala své nadšení. Potkali nás snad všechno, kromě povodní. Doufám, že nás povodně nepotkají. A já bych teda chtěla poděkovat všem, kteří takhle příkladně si dělají svoji práci a ta koordinace je taky jako vynikající a kolegiální spolupráce také. I přes deštivé počasí dorazil velký počet nadšenců. Ti mohli vidět například profesionální výsadkáře, kteří vyskočili z vrtulníku z výšky 750 metrů a bez problému přistáli přímo před nimi. David Vilček, Televize Praha. Perfektní seskok.